Dobrý večer, milí přátelé. Tak už máme po volbách, máme klid, ale dovolte mi, abych se k ním aspoň trošku vyjádřil. Volby skončily podle mého názoru velmi dobrým výsledkem. Ani Bureš, ani komunisté nemají tolik, aby mohli se sociálními demokraty se spojit a udělat vládu. Stejně nemůžou pravicové nebo středopravicové strany se dohodnout. Což je, myslím si, možná i dobře, protože aspoň bude muset být takový průnik politických sil, který by znamenal prosperitu naší země. Já si myslím, že pokud všechny ty strany, které se dostaly do parlamentu, budou mít zhruba stejně, což je, bo budou mít stejnou váhu, nemají sice stejný počet poslanců, ale mají de facto stejnou váhu, tak to bude i dobře. Samozřejmě já chci také poděkovat všem voličům za sebe, kteří volili topku, anebo jakoukoliv nepopulistickou a pravicovou stranu. Zkrátka, děkuji, že jste volili hlavu. Doufejme, že v dalších letech bude v naší zemi lépe. Já si osobně myslím, že nejreálnější koalice je takzvaná duhová koalice, která má sice většinu 1-2 hlasů, je 3 hlasů, ale je to reálná koalice demokratických sil, která v tomto státě je. Myslím, že Bulišovce my rozumní lidé nechceme, stejně jako komunisty. A pokud Tomio Okamura řekne, že nechce, tak je to jeho problém. Proto si myslím, že duhová koalice ČSSD, TOP 09, ODS a KDU teď jediná možná, která je. To je pro dnešek všechno. Přeji vám, abyste za 4 roky nebo dříve u předčasných voleb mohli říci, že jste v roce 2013 volili dobře. Mějte se pěkně.